jsme teď na soustředění v hotelu Šumava a musím říct, že je to tady úplně skvělý, jak samozřejmě okolní příroda, kde se dá jezdit výborně na kole, tak samozřejmě i v hotelu, kde je, myslím, úplně všechno, posilovna, výřivka, bazén, masáže, výborné jídlo, teda musím říct, že nám tady všem strašně moc chutná a říkali jsme si, že z toho kuchaře snad vezmeme všude po soustředěních, kam pojedeme, protože opravdu je to bombastický. To samé pokoje, to samé kurty, kde se dá hrát samozřejmě fotbal, tenis, nohejbal, prostě úplně všechno, takže nám strašně vyhovuje, že je to prostě všestranný a že můžeme dělat všechno, nejenom třeba jenom kolo nebo jenom běh, ale opravdu, že si můžeme mít prostě odreagovat od toho, co děláme normálně k těm kolektivním sportům a opravdu se bavit.